Je to špatný. To je špatný. Jsem to trošku přehnal. Před 2,5 hodinou jsem měl sejra s Míkem. No to je nepříjemný, asi půl hodiny potom jsem to snět. No, možná už 20 minut. Spíš půl hodiny a teď to zase přišlo, ale brutálně. Dělám se jak zabavit, aby jsem to necítil. Taková, na to nejsem zvyklý. Taková zvláštní bolest. Mám a půl, ne? Česká republika tam. Tady. Vylůst. Nohy. Upatý. Mi břicho docítím. Já si se bavím o čem jiném. Třeba. Já jsem zásadně, já chci vyměnit. Se nohy. Třeba od Disneylandu. Jste byli v Disneylandu někdy? Já ne. Ježiš, teď by tam chtěl být. Kodně na ty obrovský tobogáně pro izačce. Ježiš, abych to necítil, to pálivost. To nepálí, to prostě jak kdyby zevnitř někdo tlačil, no prostě. Úplně jedním směrem, takové jakoby k pupku šikmo. Rozprostřeně, jako kdyby tlačila kovová nabíračka na polívku. Furt tam tlačila takhle. Úplně to bylo vypnutý. Pozora, co? To je závěd. To byla ta čerstvá nebo ta sušená, to já už nevím. Krutím se tady jak had, ty. Fakt strašný. Brutál. Dají křesílku. Teď to trochu přestalo. No. To cítím, ale trochu to přešlo. Jo. Úleva. Ty. Se vypadávám trošku. My God. To jsem si dal, ty. To v tom žaludku, to je fakt brutál, jako. Člověk na to nejzvyklý a myslí si to, že zemře, no. To hrozně přeháním, ale tyjo, fakt něco na tom je, to takový zlý. A ta polívka, co jsem se na to teďka dal, byla dobrá, tyjo. Ještě jsem se předtím